vás vítám u dalšího dílu Let's Play na hru Need for Speed! Oh yeah, oh yeah, kámo, kde pak máme toho rikšu? Kámo, už mě slyšíš? Už slyšíš ten motor? Slyšíš to, jak dojíždím? Mám pro tebe překvapko. Já mám zaplutý bazbůh tady. Jo? Nekeci. Ej, čum na to! Čum na to! Mm-hmm. Wow, brzy nic jako, moc, jako trošku jsem přijel, ale nevadí. Pěkná prácička, kámo, ty jsi tam obul hankuky, že? Ano, mám tam hankuky, oni moc nemají grip, víš co, jako vidím, vidím. Nicméně poslouchej. Každopádně podle toho, jak jste si mohli všimnout, co tady dneska máme, tak já mám čtyřkolku, Ríša má čtyřkolku, Ríša má Nissana, já mám Mitsubishi, co se dneska Ríša bude dít. Kámo, ty jsi to krásně shrnul a chtěl bych říct ano. To, že si dáme a zkusíme si drifty, protože Lukin má driftomací auto. Já mám svého nejoblíbenějšího Skyline, kterýho bych jednou chtěl opravdu jako mít, R134. Přesně tak, přesně tak. To máte slyšet jako Ríša básní, ty vole. Přesně. Ríša má skládá básničky, ty vole. Přesně tak, přesně tak, podívejte se na ty linie. Ty vole, to je lepší, vole, než prostě dvacítka v posteli, jako prostě, to je bombička, kámo. A poslouchej, poslouchejte zvuk toho turbo. Z toho mám každopádně velkou radost a dáme si to takhle. Erekci? Počkej, zkontroluju. I erekci. Hej, Lukino. No nic, dámy a pánové, jsme na pozici, kde si chceme spolu zadriftovat tady s našima čtyřkolkama, takže já nechám asi Ríšu prvního, že jo? Dobře, fajn. V tom případě, já tady ukážu mapu, taky ukáž klidně, jestli seš. Jo, ukážu. Tadyhle si dáme, tadyhle tu trasu, která tady vede okolo toho, já tady mám nějaký ten dračí závod, co je ten hlavní závod. Pak tu máme jednu extrémní zatáčku, vole, od Kena Bloka. No a přesně potom tak, dál budeme pokračovat přes tu zkratku, tady tu travnatu. Tam pojedeme pomalu, Luke, jo? Nebude nám pospíchat, já to nechci moc. Jasné, já v pohodě. Jasný. Já jsem si hodil výstuhy do auta, ty ne? Já jako mám, ale nechtěl bych potkat jako čelní sklo, víš co, abych prolít. Takže pojďme na to. Každopádně, ještě možná jste si všimli, že Ríša to má naladěné tak, aby to vypadalo jak Brianův Skyline v Rychlá zbesile. Já to mám naladěné jako... to auto vlastně, nebo respektive to Mitsubishi je naladěné, tak aby to vypadalo z rychlé zvěsilé tokijské jízdy, že jo, jak tam dostal to Mitsubishi, to červený Evo je tvý. Jasně, vypadá to fakt ultimátně jako ty auta, jako vyhráli si s tím, ta grafika postoupila v těch hrách, co se týče těch závodních, takže jako parádička, velká parádička. Tak. Pojďme na to, Luky, ne? Pojďme na to, jsi připravený? Protoč ty zadní kolosek, protoč je! Musíme to zahřát! Tak pojď! Ale čumek se doštípu v první zatáčce, vole, hnedka. Pojďme, tady je dobrá, ta je pěkná. Wow, pěkně, máš to? Jo. A pojď levá. Wow, Lukine, já jedu první, vole, neblbý. Promiň, vole. A pojďme, tady tu, užij si ji teda, dobře, kámo, já jel úplně u těch žlutejch. A pojďme, tady tu, užij si ji teda, dobře, kámo, já jel úplně u těch žlutejch. Pěkná práce, já tě nechám jít prvního. U toho zábradlí jsem chtěl říct, nicméně tady už si mě nemusel nechávat prvního, protože ty zase za chvíli pojedeš, tady už je ta zkratka. Já jsem si do ten zatáčky nadjel hrozně, já si vždycky najíždím vždycky do té pomalu, Lukiner! Pravý! To je Skyline, sakra! To není žádná Honda, vole! Kurva! Já ti koupím nový nárazník z eBay. Opatrně, musíme, jo. Je to nízký, fakt jako nízký. Dobře. Opatrně. Dobrý. Bacha, ty vole, škrtnul si. Bacha, tady je obrubník, jo, aby si, opatrně, počkej. Mhm, já ho přejedu jak... Dobrý, můžeme jet. Luke, a jedeš první, jeď, valí. Počkej, já na tebe čekám samozřejmě, jako, jo, aha, ty jsi ještě nevěl přes tomu, opa. Ježiši Maria, nejsi ti to otočilo skoro na místě o ten mobil. Dobrý, jedem. Já už tam kilopade, já musím pomalit trošku. Vyjezdíme drifty spolu pomalu, jo? Ne jako nic extrémního. Kámo, tady je ten tunel, v tom bych si chtěl dát příště drift. Pojďme. Pěkně, kámo. Pěkně, máš to? Pojď, kámo. A hnedka druhá. Ne, wow. Mamo. Já jsem tady spodní dílka. Ty vole, ty jsi to rozbil, to bude pokuta, ty vole, to bude pokuta. No, tak. Ale jestli půjdeš do luchu, tak budeš zvedat mejdlo, vole. Ne. Tak opatrně, co děláš? Jak to tady prolítnu. Já jsem si na vstupu přizvěhl
měl podvozek, já jsem to předtím jenom hrál. Jo, dobře, fajn, OK. Jsi na řadě. Jsem na řadě. Tak pojď. Mhm, pěkně. Kam? Ne, já jsem zpomalil, já čekám na tebe samozřejmě. A tady jsem si chtěl dát ten... Jo, pěkně, takhle lehkej. Mm-hmm. A pojďme, pojďme, tady je naše. A druhá wow. Hnedka, pojď. Já jsem již trejn, no? No, tady tohle jsem měl, tamhle nádherná. Pěkně, pěkně, kámo, já taky, perfektní práce. Ou, teďko jsem se zpomalil trošku, ale mám ji pořád. Kámo, pěkně. Jo. Ty čtyři kroužky, ty vole, tam přede mnou, to je nádhera. Jako to Mitsubishi fakt vypadá i taky dobře, fakt hodně dobře, já tady zase zpomalím jenom trošku. Vemu tady... Já podkopl horec, ty vole, tam ze čtyřky na jednou, podkopl na jedničku. Já jsem tady vzal kolečko. Tam... Road closed ahead, vole. Kámo, nechali tam dělníci kolečko a musel jsem ho vzít sebou, no, samozřejmě, nedá se nic dělat. Mhm, pěkně, proč to mě bouráš, vole, řekni mi to, máš kámo, dost velkou silnici. Pěkně, vole. Pěkně, kámo. Tož trošku jsem olízl, no. No tak, jdi ten grip. Asi zase pokuta. Veliká, veliká, Lukine, ty vole. Ničíš všechno okolo, kámo. Ty jsi horší než Babiš, ty vole. Pěkně, vole. Pěkně. Tak, teďka se pustím tebe. Jo, jo. Kámo, když přijíždíš s tou čtyřkolkou... Jej. Valíš jí, Luke, moc. Když přijíždíš s tou... No, ono to jede, ty ve úplně... Já vím. Povídej. Každopádně, když přijíždíš mezi tou trávou a tím asfaltem, ty kola jako se jim nechce moc chytat. Vůbec, kámo. Jako, víš co, ono je to naboostovaný, prostě máš to udělaný na drift, takže předpokládám, že prostě tak to je. No, jako na drift, s autem na drift, děcka po šotolině opravdu nejezdíte, nebo po trávě, po poli, jo, to je to kravina. Po poli jako bych vůbec nejezdil ta patří traktory, ale v pohodě se tyhle, pojďme na to. Já jedu jsem první. Jezdil normálně s usobákem. Po poli? No. Ta pohoda jako neodvážná. Dámy pánové, dejte mu like, protože jako po rozvoraném poli... Jako to, s transportérem, to... s transportérem normálně, ve sněhu, to bylo ještě 20. A to bylo tvoje sněhu. Auto, anebo to bylo někoho jako ze zákazníků? Tvoje auto, no, by to bylo. Jde. Jasný, je to jasný, já jedu první tentokrát a sleduj mě, jo, já nebudu pospíchat. Wow, ty kráso, malem si se rozmasek Diana, ty vole. Sorry, Diana jsem chtěl říct. Mhm. Lukine, teď bereš úplně pěknu, ty vole. Já jsem nechtěl. Pěkně, kámo. Nádherná. Já taky, kámo. To byla prostě kvalitní, dámy a pánové. Kvalitní, ježiši. Kvalitní, to byla spojka plínu, la, tak jsem mu nechtal. Ano. A teďka jsem vzal stěnu. Jestli jsi ji vzal, tak jsi byl dobrý, nicméně pojďme si tady zastavit na chvíli. Dobře jsem to vybral, ne? Podívej se na to, všude jsou tady pytle s pískem. Jo, já jsem to vzal do spodidel, máš dva pruhy silnice plus tady máš trávu všude a já to vemu do spodidel. Podívej se na to. Já jsou americké auto, kurňa. Tady to se ti stane, pokud budeš dělat to, co tady děláme teďkon my, takže doma to rozhodně neskoušejte, promiň, venku to rozhodně neskoušejte. Kapete. Ano, přesně tak. Ryšo, pojď za mnou, já tady mám ještě tady tohle očko, má ještě druhou stranu. Jo, takže dáme ještě druhou stranu očka, no tak to je para, ale já bych chtěl, jestli by to bylo možné, že bychom zajeli ještě znova do těch duků a užili jsme si to ještě tady tím. Co teda? Dobře, ale projedeme první tady tuhle zatáčku. Fajn. V tom případě já musím opatrně, abych nezboural to, co jsem tady... Kámo, jo, mimochodem ve 4 ráno můžeme jet, jo, tady doprava. Protože jinak, ne, tady píšou, road closed ahead, 4 EM to 4 PM. Aha. Dobrý. No tak jo, no, pohodě. Kámo, ty kužely jsou ještě 50 metrů za tebou, ty jsi musel jinak hovado. Jo, jel jsem jako hovátko spíš než hovado, ale... Tak kluke, veď! Wow, pěkně! Kamo, to je taková zvláštní ta zatáčka. Je nepříjemná. Ona je dobrá. Máš ji rád? Přesuneme se do doku teď. Ryšo, víš co je? Tohle? Ne? Škola Briana O'Connora. Kámo, to si děláš prdel? Ne. Jdeme do doku.
Jo, valím tam. Nicméně, jo, se čtyřkoukou tadyhle to jde, to věřím, jako když ji máš naboostovanou hodně. Nicméně, ty vole, já doufám, že tady zase nepřijede nějaký doč a nebude tady drážit fízly. Jo, tak vidíme, tak když tak prostě já mu hacknu IP adresu a prostě půjde. Samozřejmě, to samozřejmě. Hele, první, máme ty vole, no tak nekecáš, nekecáš. Jo, počkej, zahřejem gumy. Zahřejem gumy, ty si necháš Skyline z první, jo, no tak to je bomba, kámo, to je bomba. Tak pojď, kámo. Teď ty. Kukino, ty valíš jak jazz, ty vole, jak jazz, kurva. Já vím. Sakra, ty jsi žável. A doleva, jo? Jo, pojď. A byl patník. Patníček, no tak nevadí, víš co, takhle z boku by si urval celý kolo, ale nevadí. Ale? By se ti to kolo zarazilo až do kufru, vole, měl by si dvě nápravy, ty. Jej, pěkně, pěkně, vole, pojď. Hej, hej. Doprava, doprava. Je, ještě doprava. Wow. Pojď. Ej, ty vole! Ale počkej, já bych chtěl jenom říct, že my celou dobu říkáme, že jezdíme hlavně z vnějšku a Lukin tentokrát to zmínil a já taky, a co se stalo? No pusinku si to dalo, že jo? Jo. No? Co si myslíš, že by mi na tady tohle řekl pan učitel z autoškoly, kdyby mi tady tohle udělal jako... Takhle, jako prostě s autem. No, za prvý by ti určitě řekl, že seš ze Zlína, že jsi kokot. Přesně tak. No a dál? A za druhý by ti řekl, že... Přidej se. Dobře. Wow. Dámy a pánové, nejvyšší čas to ukončit, takže mi vám moc děkujeme za sledování a budeme se těšit možná u příštího dílu, dejte nám vědět, jestli, co si o tom myslíte a tak. Takže zatím, čus. Tak já si ho tam jdu už dát, vole.